není odvážný. To je jednička, ten přijel první, dostal jedničku. Je to starý známý, kdo jiný než Vladimír Vrtník na jeho trumfu B200. Pane Vladimíre, máte tu čest odstartovat 17. císařskou veteránskou rally. Hodně štěstí. Pan Vrtník přijel první, to jsme tady ještě neměli vůbec nic nachystáno. Už tady. Tohle jsem si prohlížel jako první vozidlo tady. Dobrý den. Tak, pan Kohoutek na Renault 4 CV, říkal jsem to, loni jste byl určitě, že? Už několikrát. V tomhletom vozidle mě rodiče vozili. Maminka se dívá, v tom jsme se... Já jsem to ukazoval dneska mému synovi Kubovi a on říkal, jak jste se tam vešli. Vešli a jeli jsme daleko. Tohle je vozidlo z roku 1957. Je to samozřejmě francouzské vozidlo Renault 4 CV, tři rychlostní, obsah to má někde kolem litru, že? 750, zaokrouhlíme to, motor vzadu, pokud si dobře pamatuju, a strašně malý kufr předu. Hodně štěstí a šťastnou cestu. No a kdo se nám představí dál? Ať jede to japonské trio pokupě. Pan Aleš Kulina, to bude asi příbuzný. A taky už se dal Hondu CL 250S z roku 1983. Tak, šťastnou cestu, Japonci. Java 350 a pan Marek Dřevo. Mír s tebou. Tady máme Javu 361 Sport z roku 1970 a David Kolomý ze Starého Města. Já vždycky chválím ty krásné tvary a tu řemeslné zpracování a tu kovářskou práci, kterou uměli tenkrát udělat. Teď už se to tak jako lisuje, všechno šup a je kapota hotová a šup a je, já nevím co, nárazník hotový. Tenkrát si s tím takhle vyhráli. Ten rám je ocelový nebo dřevěný? Ocelový. Hodně štěstí. Martin Steininger. Jenom tady ten volant na jiné straně, takže to bude asi nějaký vývozový artikl z roku 1959. A je to Bentley S2. Four door salon. Jakože moc velký. Čtyřveřový. Jasně, to slovo. No, tak pane Martine, krásné auto, krásný den vám přeji. To zní jako elektro, to auto, že? Karel, promiňte. Oh no! Elvis is live! Elvis žije, stále žije, Cadillac, nebo co to je? Ne. Chrysler, Windsor. A ten druhý je taky to stejný? Úplně? On říkal, že má lepší. Potom. Tomáš Kolínek a přivezl Chrysler Windsor V8 z roku 1960. A teď jako bez legrace. Tohle to zažil Elvise? Elvis měl jiné auto. Měl Cadillaca, že jo? Ale tohle si chtěl koupit, na to neměl, no. Fakt? Tak, co se dá dělat? Je vidět, že v Americe se plechem ani obsahem nešetří. Kolik to máme? 6,3 obsah. A délka? To je taky tak 6. 5,7, no krása. Opatrně v zatáčkách a hodně štěstí. No, to je trošku zkouška zručnosti tady. Je tady El Presidento? Musíme rozšířit asi bránu příště. No a to je taky Chrysler Windsor, taky z roku 60. Opatrně za nima. Je to ouský, ale vy se vyznáte. Ale to je fakt Elvisova kytara, to je poloakustika. To jsou velké peníze.